O co obyvatele Zlínska přichází, dobře ilustruje nedaleký Přerov. Tam si po celou dobu provozuje vodárenství samo město společně s okolními obcemi. Tak my jsme od začátku z privatizace máme smíšený model, kde jsme vlastně sami si svůj majetek uhospodařujeme, sami ho udržujeme, obnovujeme a vždycky jsme na všechno ty vlastní prostředky získali a stačili nám. Zisk až do roku 2012 zůstával ve společnosti a rozhoduje rozdělení valná hromada. Když to vemu, zisk k rozdělení byl vždycky zhruba kolem 10 milionů. Kromě toho, že zisk z vody nikdy neopustil přerovský region, získali městské vodovody více než 500 000 000 korun na dotacích. Dalo by se říct, že jsme získali zhruba 600 milionů korun na různých dotačních titulech a všechno to šlo do těch investičních akcí a když to vemu, do oblasti kanalizací. Zlín od předání vodního hospodářství Veolii žádnou takovou dotaci nezískal. Město Zlín především nějak nepolemizuje o tom, co je nyní. Ten provozní model byl zaveden v roce 2004 a je stále platný. Ty smlouvy jsou platné a je nutné je tedy respektovat. Proti způsobu, jakým Veolia vstoupila do českého vodárenství, protestuje už 12 let ekonomický konzultant Radek Novotný. Proti postupu použitému ve Zlíně podal žalobu. Ta žaloba byla podána v roce 2004, kdy došlo k uzavření smluv mezi okresní vodárnou Vaxlín a koncernem Veolia. A žaloba vznikla postupně. Je to důsledek, jako kdyby pokus obrany té vodárny před tím, co se v té vodárně spáchalo. Čerstvý rozsudek krajského soudu v Brně vyvolal pozdvižení. Soudce Miroslav Weinstuck totiž jednoznačně uvedl, že privatizace ve Zlíně neproběhla v souladu se zákonem a je tedy neplatná. Soud vyslovuje neplatnost usnesení mimořádné valné hromady, která schválila prodej části podniku vodovody a kanalizace Zlín společnosti Zlínská vodárenská. Jednání většiny je v demokratických zemích normou jen tehdy, není-li postaveno nad zákon. Díky soudu bylo rozkryto, že jednání od prvopočátku bylo připravováno ve spolupráci s Veolií. Ta získala přístup k hlasovacím právům, kterými si potom nechala prohlasovat to, co sama potřebovala, ve svůj vlastní prospěch.